Luboš Kovář, to vítěz Jindřichově Hradci. Luboši, od začátku velmi energický výkon, hodně hráli jsme hodně rychle dopředu, že jsme bránili, soustředili jsme se hodně na vstup do utkání. No, nejenom na vstup, my jsme takhle chtěli hrát celý zápas. Samozřejmě to jako nejde, aby jsme takhle hráli celý zápas, protože síly dochází, ale ten vstup se nám velice povedl, měli jsme tam rychlý koše, hráli jsme rychle dopředu, dobrou obranu, takže můžu říct, že ten vstup odstartoval vlastně ten dnešní výkon. Co dalšího pozitivního bys vyzvedl dneska po tom relativně jasném průběhu, tak jak jsme si přáli, co bys vyzvedl v naší hře? No, rozhodně bych vyzvedl soupeřovu, nebo vlastně naši obranu. Dovolili jsme soupeři jenom 57 bodů, což oproti ostatním zápasům, co jsme hráli, je o hodně míň. Takže myslím si, že to dneska hrálo tu hlavní roli, proč jsme vyhráli. Mluvil jsem o tom i s trenérem Honzou Šutnarem, byla vidět už na začátku poslední čtvrtiny, kdy rozdíl narostl na 30 bodů. Velká radost vás hráčů na střídačce na hřišti, takže máme první výhru, kterou jsme teď potřebovali. Pomůže nám to teď do dalšího tréninkového procesu a zápasu? No, rozhodně nejen do tréninkového procesu, ale celkově myslím si, že všem hráčům to tak trochu zvedne sebevědomí a jak to říct, nebudeme tak svázaní, jako jsme do teďka byli, jsme ještě nevyhráli, konečně se nám to povedlo. A já jenom doufám, že ty výkony půjdou pořád nahoru a že to není jediná výhra, ale že jich bude mnohem víc.